Mojžíš se narodil v Egyptě. V té době krutý egyptský vládce faraon nařídil všechny narozené izraelské chlapce utopit v řece Nilu. Nařizuju vám, abyste všechny novorozené izraelské chlapce utopili v řece Nilu. Váš rozkaz bude splněn. Mojžíšova matka však vymyslela plán na záchranu svého syna. Vyrobila košík a vymazala ho smolou. Nevím, co bude s Mojžíšem. Faraon dal nařídit všechny narozené izraelské děti povraždit. Miriam, vezmi košík. Pošleme Mojžíše po Nilu. Jedině tak mladý. Položila dítě do košíku a ukryla ho mezi rákosím v řece Nilu. Chlapcova sestra, která se jmenovala Miriam, pozorovala košík zpovzdálí. Princezna, faraonova dcera, se přišla k řece vykoupat. Zaslechla v košíku vycházet dětský pláč. Otevřela poklop a vzala dítě do náruče. Miriam vystoupila z rákosí. Mám najít izraelskou ženu, která by dítě kojila? Zeptala se. A tak Miriam přivedla svou maminku. Matka Mojžíše kojila, dokud nebyl dost velký, aby žil v královském paláci jako princezně nevlastní syn.